Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. No a na druhém konci, po Skypeu tedy opět, vítám Jirku Froňka ve vysílání. Jirko, ahoj, slyšíme se? Ahoj, hezký večer všem posluchačům. Tak, vážení a milí posluchači, dnešní téma avizované je samozřejmě nebo se týká samozřejmě situace kolem energií, kolem naší vlády a kolem současného dění. A samozřejmě ve srovnání se situací v celé Evropské unii, protože čím více lidem, a je to dobře, je stále jasnější, že chyba není zas až tak, jak se avizuje na straně Ruska nebo ruské agrese nebo kohokoliv jiného, ale hlavní chyba je na straně Evropské unie. Proč, to si zrekapitulujeme a dnes se budeme s Jirkou samozřejmě bavit o tom, kdo určuje vysoké ceny energií, proč jsou tak vysoké. A samozřejmě, co se s tím, nebo jaké je jediné možné řešení. Jediné možné, protože žádné jiné řešení neexistuje. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer. Samozřejmě, že můžete posílat vaše SMS dotazy na studiový telefon 608 065 958 a to počas celého vysílání a potom od 20. hodiny a 15. minuty se dneska budeme samozřejmě těšit i na vaše telefonické, i na vaše telefonáty, tak ať to nezdržuju. Co se týče současné krize a současného dění, tak samozřejmě, že za tuto krizi nese největší tady u nás v Evropě vinu Německo. Než se k tomu dostanu, tak jenom jednu takovou zvláštní zajímavou zprávu, co se týče Německa. Polsko požaduje nyní válečné reparace od Němců a samozřejmě, že včera už o tom psal německý mainstreamový deník Die Welt a dnes o tom napsala i česká televize. Takže je vidět, že po tom Německu se to začíná, řekněme, vést nebo svést, svážet, já nevím, jak bych to nazval. A je to samozřejmě dobře, protože to německé Weltanschauen jejich už pomalu, ale jistě stačilo. Němci, a já to říkám dlouhodobě, si o sobě totiž to myslí, že oni jsou ty jediní mírutvorci, ty jediní nositelé těch nejlepších řešení nejen pro Evropu, ale i pro celý svět a propadají ve zcela hysterické záchvaty, pokud jim člověk řekne jiný názor, než je ten jejich neomarxistický pohled. Mimochodem, já používám sice výraz neomarxistický, ono to úplně tak nesedí, ale protože se to používá všeobecně, tak mi promiňte, že to budu používat taktéž. Jakákoliv ideologie, která přinesla vždycky pruser do Evropy, tak tady vyšla z Německa. Dneska tomu není samozřejmě jinak. No a protože máme před sebou komunální volby a volby do Senátu a protože se zítra v Praze koná i protivládní demonstrace, tak se nejdříve zaměříme na tyto dvě věci. Jirko, jak ty to vidíš u voleb a něco k tomu můžeš samozřejmě posluchačům říct a potom můžeš i říct, jak vidíš tu zítřejší demonstraci, takže ti předávám slovo, ať tu nemluvím jenom já. Jo, děkuju. Já teda poslední dobu mám trošku hlavu v pejru. My teda, nebo respektive já, mý přátelé, kolegové, tak kandidujeme v nový roli a naše
Združení, nechci říkat koalice, protože to vyzní jako trošku do spolu, ale naše združení politický, tak má název Pro náš domov. Kandidujeme v nové roli. Já myslím, že většina lidí dokáže na Facebooku i tu naši skupinu objevit, jo, opravdu jenom Pro náš domov, nic složitýho, nic velkýho. Máme tam představení kandidátů, nějaký svůj program. Samozřejmě věnuju se tam i tématům, který rozebíráme právě na rádiu a zítra samozřejmě jedeme všichni podpořit tu demonstraci proti vládě, proti zdražování, proti globalistům, v podstatě jakoby proti všemu, co dneska opravdu lidi trápí. Jo. A je veliká škoda, že někteří jakoby přemýšlejí, jestli vůbec jet, jestli to podpořit, jestli to má smysl. Já si myslím, že samozřejmě to všechno smysl má, stejně jako tyhle ty volby opravdu budou probíhat jako referendum o vládě. Protože nic jiného se neřeší. Ono samozřejmě to odvolání vlády nějakým způsobem ustály. Otázka je, co s nima udělají volby, až zjistí, že v podstatě ta podpora těch lidí tak je ztracená, anebo je prostě tak minimální, že se začnou opravdu už bát a buď to nějakým způsobem řekněme, dají ruku k dílu a pomůžou našemu národu překonat tyhle ty problémy, které teď jsou. No a nebo opět zase Péťa, který má teda mimochodem dneska narozeniny, takže všechno nejlepší, Péťo, posílám signál. Jo, jestli prostě budou čekat zase na signál z Evropské unie, který samozřejmě je vždycky špatně. Jo, on nikdy nebude pronárodní. Ten signál je pro evropský, ale myšleno jakoby pro Evropskou unii. Rozhodně není v zájmu Evropy jako suverénních států, co si budeme vyprávět. Za ty roky už jsme to poznali a dneska já o tom budu i hovořit, abychom si udělali takový srovnání, co třeba Česká republika nedělá a dělat by měla a co ostatní státy už dávno dělají. Jo, a koukají na Čechy jako na někoho, kdo si dokáže poradit jakoby sám, který to nechá všechno na lidech a myslí si, že lidé budou schopni to zaplatit. Samozřejmě, že ne. Jo, takhle to nebude, takhle to není a stát bude muset nějaké opatření rozhodně udělat. Jo? A to se vůbec nebavím o tom, že by se měla revidovat naše účast v Evropské unii. Zdali opravdu jsme schopní v současné situaci na energetickém trhu, jestli jsme ji schopní ustát a jestli můžeme stále dodržet to, že budeme chránit jakýsi volný obchod na úkor našich republik a zároveň živit Německo v tom jejich prostě nějakým šíleným plánu na Green Deal, jo, a na tu zelenou energii, jak tomu říkají, což je v podstatě jakoby pro nás, jako pro národ sebevražedná mise, jo, a já stejně jako ty a posluchači naši, tak určitě na takovouhle misi se vydat nechceme. Opravdu to není v našem zájmu. Ten příspěvek, který budu mít, tak většina soudných lidí, jo, soudných, nebavím se o Fialovi, Pekarovi a dalších takových jako lidech, kteří jsou zralí spíš na blázinec, jo, tak pochopí vážnost situace a myslím si, že si obrázek udělají sami. A pak, když si ten obrázek udělají, tak zjistí, že i ten zejtřek, ta zítřejší demonstrace má opravdu smysl. Protože oni žijou na nějakým svým zlatým obláčku a koukají jenom vedle sebe, ale nekoukají vůbec dolů, kde jsou ty obyčejní lidi, jako jsem já, ty a naši posluchači. Tak, díky Jirko za tvůj vstup a já teda teďkon trošičku budu rekapitulovat. Já jsem si před vysíláním poslechl Miroslava Ševčíka, ekonoma, a ten řekl, ten hovořil naprosto jasnou řečí. Samozřejmě, že ty důvody, proč tady máme tak vysokou inflaci a problémy s cenami energií,
tak jsou dvě. Za prvé je to ten šílený, idealistický a zejména ideologický plán Green Dealu, kde teda pan Ševčík říká, že musíme naprosto co nejrychleji od toho Green Dealu ustoupit. Já jdu ještě dál, já to tady tvrdím s Jirkou Froňkem, můžu mluvit i za Jirku teďkon, dlouhodobě, a my musíme jako Česká republika odstoupit nejen od Green Dealu, ale i od Pařížské dohody a zejména od celé agendy 2030 udržitelného rozvoje. Samozřejmě je to neudržitelný rozvoj, je to cesta zpátky, je to cesta, jak se lidově říká, do doby kamenný. A musíme samozřejmě, tak jako to udělal třeba prezident Donald Trump, dát tímto postupem jasně najevo, že tímto směrem my prostě nepůjdeme. No a druhým důvodem, proč jsme v takových problémech, v jakých jsme, tak jsou samozřejmě sankce proti Rusku, které, a je úplně jedno, jestli někdo Rusku fandí nebo ho nenávidí, prostě faktem je, že ruský sankce nebo sankce proti Rusku naprosto likvidujou nás, nikoliv Rusko. Protože Gazprom tak ten svoje zisky zdvojnásobil. No a samozřejmě nejvíc na tom, jak jsem měl ve středečních zprávách, vydělávají americké firmy a americké korporace a pozor, to zejména ropné společnosti, protože ty si mnou samozřejmě teďkon ruce. My nemáme jinou udržitelnou možnost, jak tuto situaci řešit, než tu, jakou využil Orbán, jakou využili i jiné členské státy Evropské unie, a tou je podepsat dlouhodobé kontrakty na dodávky levných surovin. A musí se to stát co nejdřív, protože už nyní ty odstávky a ten nedostatek je tak průserový, že za půl roku to pocítíme úplně všichni naprosto brutálním způsobem. To, že teď klesly trošku ceny energií, protože Evropská unie se jakože dohodla na nějakém řešení, tak je jenom jakýsi výkyv. Ono to zase vylítne. A stejně tak, jak jsem říkal ve středu ve zprávách, tak to znovu zopakuji. Prognózy na leden jsou za megawatt hodinu v Německu 1500 euro necelých. A pozor, na březen už jsou to 2000 euro. A to je pro české domácnosti, protože my jsme navázáni na Německo hospodářsky a ekonomicky. Bohužel je to tak, jsme. Proto dělá Fiala a tyhle ti ostatní to, co dělají. Tak tohleto to pohřbí celou střední třídu. A bohužel, když si někdo to přepočítá, tak ono platit 60 tisíc za megawatt hodinu je naprosto něco neuvěřitelného, když megawatt hodina v roce 2018 stála 20 euro 500 korun. Takže my musíme nutně donutit ať už tuto vládu, nebo tu následující, aby zajistili dodávky surovin do České republiky. Protože tady se nejedná jen o plyn, nebo o ropu. Tady se jedná i o vzácné kovy, které potřebuje průmysl. A jestliže toto se zastaví, tak se naprosto všecko skolabuje. Naprosto. A my na té cestě s Fialovou vládou jsme. Fialová vláda nemá vůbec žádné řešení a nebude ho mít, protože pokud se česká Fialová vláda spoléhá na to, že tady byl Scholz a že nám Německo pomůže, jak jsem slyšel v jednom příspěvku, že Němci by tady měli
se vzdát části svého průmyslu, kdyby našim domácnostem došel plyn nebo by měli mrznout, tak prosím vás, nenechte se vysmát. Němci nikomu nic nedají, protože Němci ty se sami budou potácet v obrovských problémech, v obrovských, a já vám řeknu proč. Protože Němci nebudou trpět jen nedostatkem plynu, ale oni budou trpět i nedostatkem elektřiny. Oni jako ty nositelé té zelenější politiky, než zelená vůbec může být, je jako samozřejmě tam se u nich projevuje zase ta doppelmoral, tak oni tahají do západního Německa elektřinu z francouzských jaderných elektráren. My už dneska víme, že polovina jaderných francouzských elektráren je odstavená kvůli covidu, protože tam Francouzi se vykašlali na revize a na údržbu, takže teď jim polovina těch jaderných elektráren stojí. A Němci dostávají v podstatě naprostý minimum elektřiny na západ. My jim posíláme taktéž elektřinu z našich jaderných elektráren, ale je to nedostačující. Oni nebudou mít elektřinu z obnovitelných zdrojů na zimu, což je logický, protože my nevíme, jestli bude foukat, víte, ale rozhodně nebude svítit sluníčko. V zimě sluníčko svítí málo, to ví každej. Takže Němci budou mít svých problémů víc než dost a rozhodně nebudou brát ohledy na nás. Pokud si někdo myslí, že ano, tak v zimě uvidí, jak se Němci postaví. Naprosto vrchol drzosti, co z Scholze vyšlo, tak byl návrh, aby se Česká republika vzdala práva veta. Jirko, jestli to můžeš okomentovat, protože já už bych nemusel být úplně slušnej dneska, tak ti dám na chvilku. Asi ani nemusíš, já jenom doplním jednu věc. Tam samozřejmě u toho elektromixu tak je strašně důležitý, z čeho ta elektřina se vyrábí. Jo? Teď bych chtěl trošku jakoby narážet na německé zelené, teda abychom nenechali i na nich nit suchou, kdy vlastně ta nějaká jejich předsedkyně, nebo co to bylo za blázná, tak vlastně tvrdila, že energie nebo elektřina se líhne někde v kabelech a vytváří se v baterkách. Jo. Tak... To byla Annalena Baerbocková určitě, německá ministryně zahraničí. Ona teda jako perlí vůbec od začátku, ještě před volbama perlila. Samozřejmě Annalena Baerbocková je vychovaná, to jenom teďkon odbočím, tak je vychovaná Davosem, patří mezi ty young leaders. World Young Leaders, takže samozřejmě podle toho taky vystupuje, koná a jedná. A já ještě jenom doplním k tomu, o čem jsem hovořil. Němci, to, jak Česká televize uvedla, že New York Times napsal, že ponechají v chodu 3 jaderné elektrárny, vůbec není nic rozhodnuto. Naopak zelení právě v čele s Habeckem, což je ministr průmyslu, a právě s Annalenou Baerbock, tak ty naprosto zásadně nesouhlasí s tím, aby byla prodloužená životnost nebo prodloužený provoz těch 3 zbývajících jaderných elektráren, které Němcům zůstávají v provozu. Takže jestliže ty se vypnou, tak je to úplná katastrofa a bude to katastrofa. Jo, takže je to jenom pro doplnění. Dobrý, Jirko, takže přidávám to slovo. Mě to trošku připomíná film, teď nevím, jestli to byla Planeta opic, nebo co to bylo, a oni se tam modlili k atomovce a pak nějaký cvok asi zmáčkl to tlačítko, jo, tak něco jakoby podobného, jo, jak si přivodit prostě zkázu, jo, tak tady to máme v přímém přenosu, jo, tady jsou prostě někteří lidé, kteří se vydávají za jakýsi lídry, jako světoví lídry. A přitom bych řekl, že jsou hloupí, jo, anebo já nevím, jestli jsou hloupí, možná třeba hloupí nejsou a prostě vedou nás těma cestičkama různýma prostě k tomu finále, k tomu Great Resetu, který teda by měl podle nich nastat, jo. Tak nevím, možná jo, no.
Tak a mám říct teda příspěvek svůj, nebo chceš pokračovat Jirko, dál? Určitě, protože to jsou důležité informace, aby každý pochopil, v podstatě ono se to objevuje, že jo, ty zprávy, proč k tomu dochází, jak k tomu dochází a tak. Ale je to napsaný vždycky, nebo je to sdělený vždycky tak jako pro obyčejného člověka nepochopitelně, takže já bych tě poprosil tedy teď o tvůj příspěvek. Dobře, tak jo, tak já jsem si připravil dneska, jak se centrální bankéři obávají, že začíná nová éra vysoké inflace a jak energetická krize potrvá a proč potrvá. Dlouhodobý období, ve kterém ceny často rostly méně, než například Fed a další centrální banky věštily, jsou ty tam. Dnes čelí centrální banky zcela odlišným problémům. Nízká nezaměstnanost, silný růst mezd a šílené inflaci vysoko nad cílem těch centrálních bank. 26. srpna, tedy před pár dny, na každoročním sletu čarodejnic, tedy centrálních bankéřů v Jackson Hole a Lagarde, Wyomingu. Promiň, Lagardová jim tam tomu určitě vévodila. Řekl předseda Fedu Powell, že, cituji, bez cenové stability ekonomika nefunguje pro nikoho. Prohlásil a dodal, že Fed je připraven uvalit ekonomickou ránu, aby dostal inflaci zpět k běžným hodnotám. Centrální banky mají mnoho nástrojů, jak zabránit tomu, aby poptávka převyšovala nabídku a tím podněcovala inflaci. Tyto nástroje jsou však nefunkční v době, kdy vládní výdaje jsou placeny na dluh, což je desetiletí standardní zaběhnutý systém. Nyní již není možné z tohoto systému jen tak vyskočit, protože v současné situaci není možné ufinancovat závazky, tudíž je nepravděpodobné, že by se inflace nějakým zázračným způsobem snížila. Je také nepravděpodobné, že přes stárnutí populace v Evropě by se pro nás zúžil pracovní trh, který by oslabil tlak na růst mezd. Evropské vlády, krom té naší samozřejmě, provádějí různé kotrmelce, aby zabránili zkáze. V energetické krizi, která inflaci, jak se říká, nakopává, se odhaduje, že na zmírnění tohoto cenového šoku, a teď pozorně poslouchejte, pouze za minulý rok, je nutné vyčlenit 280 miliard eur. Dnes, kdy velkoobchodní ceny plynu jsou 9x vyšší než v loňském roce, nelze tento polštář ani vyčíslit. Ceny elektřiny, které jsou navázány s plynem, prudce zrostly také. Mluvil jsem o naší vládě, kdy stopa po opatřeních není žádná. Mrkneme na zbytek Evropy, kdy mnoho zemí zmírňuje promítání velkoobchodních cen snižováním daní. 13 zemí v rámci Evropské unie snížilo cla na pohonné hmoty, poskytují slevy například 5p, to je 6 centů za litr v Británii, až po 6násobek ve Francii. DPH snížila Francie, Nizozemí i Polsko. Tyto dočasné opatření jsou již trvalé, protože oni hovořili o tom, že tyhle ty opatření budou jenom na nezbytně dlouhou dobu, ale vidíme, že nezbytně dlouhá doba se prodlužuje takřka jakoby na trvalý stav. Jo? Myslím tím samozřejmě růst všech těch energií a ten inflační spirálu, která se prostě roztočila. Takže už některé země odstoupily od toho, že by to bylo dočasným opatřením, ale stává se trvalým. Jirko, promiň, do roku 2025 všechno má za účel dovést nás ještě k dalším dvěma krizím, který jsem taky zmiňoval.
a to je krize nedostatku vody a krize zejména nedostatku potravin. A ten začátek je právě, jak jsi zmiňoval, v Holandsku, kde naprosto brutálním způsobem vyvlastňují zemědělce. Takže my tohleto není jediná krize. My ještě, pokud to půjde takto dál a teď se to nezastaví, tak se tady budeme potýkat ještě s dalšíma těmito dvěma krizemi. A k tomu nesmí v žádném případě dojít. Tak pokračuj. Ono šlo o to, že tam byl vlastně jakoby časový limit. Jo, jako aby ukázali, že to není jako trvalá věc. Jo. A když zjistili, že lidi prostě začínají ječet kvůli tomu, že to přece nějak v tom časovém limitu končí, tak oni si řekli, že ovčanům to přizpůsobí tak, že řeknou, že to je trvalý. Jo, samozřejmě víme, že trvalýho není nic, oni nějaký ten limit, nějakou tu dobu, o který teď si právě hovořil, tak mají už jako připravenou, jo, ale to je takový jako vždycky překvapení nakonec, jo, to ještě tady jako lidi nemusí vědět, jo, jak to vymyšlený je. Nicméně, budu pokračovat. Ve Španělsku, krom jiného, byl pozastaven výběr daní od výrobců elektřiny, což je dalších 7%. Řecko, a teď se podrž, vykrývá občanům 94% z růstu cen elektřiny u domácností, myšleno jako o to od doby zdražení samozřejmě, jo? Ne, že platí jako účty lidem, nicméně takřka jim pokrývá komplet celý zdražení. Jo? Norsko vykrývá 90% z navýšení účtů za elektřinu nad rámec zase té původní ceny. Takže Řecko 94%, Norsko 90%, česká vláda 0%. Kdyby to nikoho jako trápilo, jo, tak dalším typem pomoci jsou limity na růst maloobchodních cen nebo cenové stropy, přičemž vlády obvykle platí energetickým firmám rozdíl od tržních sazeb. Tohle to měl tak nějak na ústech Fiala při tom svým nějakým svátečním projevu, nebo co to bylo. Samozřejmě, že k tomu nikdy nedojde, protože tolik peněz na to nemají. A opět, pokud by si půjčili na to, aby vykrývali ten rozdíl v cenách lidem, no tak tady už nebude nikomu patřit ani lavička venku, jo, v parku, takže je potřeba trošku reálně uvažovat, jo, jsou z toho východiska, ale zrovna ty od pana Fialy tak moc jako k realitě se nepřibližujou, abych to řekl slušně. Můžete do toho, Jirko, skočit? Určitě. Já jsem poslouchal taky dneska jeden takovej, nebo mi poslal někdo takovej krátký rozhovor u Xavera a tam hovořil jeden energetik a ten vyvrátil tu lež Fialovu, kde Fiala říkal, že nemůžeme, nebo jedno, že nemůžeme vlastně prodávat přes lipskou burzu jenom přebytky protože musíme hájit zájmy těch dalších akcionářů. A ten energetik to vyvrátil úplně jednou prostou, jednoduchou větou. Tady přeci neexistuje žádný právo na zisk. Takže ono by to šlo, ale nechce se. Tak, tak vrátím se k tomu. Francie zase dělá další opatření, kdy teda omezuje zvýšení regulovaných cen elektřiny na 4%. Jo, takže tam, kde vykrývají teda 94%, jinde 90%, tak Francie 96%. Rumunsko snižuje účty za plyn a elektřinu na předem definovanou úroveň spotřeby. Jo, tak je to prostě takzvaný, řekněme, strop na nějaký limit v běžný populaci. Jo, že prostě vykrývají prostě běžnou spotřebu obyvatel, tak aby obyvatelé netrpěli. Což u nás taky samozřejmě tohleto není.
Portugalsko a Španělsko. Dále financují část nákladů na palivo v elektrárnách. To znamená, že Portugalsko a Španělsko tak přispívá elektrárnám hromady peněz na to, aby mohli vyrábět tu elektřinu levněji. Jo? A pochybuju o tom, že by tahle ta levná elektřina, teda, kterou si zaplatí Portugalsko nebo Španělsko, tak by šla na nějakou lipskou burzu, kde by si ji někdo koupil za nějakou směšnou cenu. Jo? Nic takového nejde. Čímž teda vyvracím ten fialovo paskvil, to, co vlastně to, co říkal, jo, že nelze odejít z lipské burzy. Samozřejmě, že na lipské burze nejsou všichni. Jo, to je potřeba si říct. Jo. Spíš mi řekněte, nebo ať nějaký posluchač klidně, který se tomu věnuje, tak ať mi řekne, který země teda jsou na té lipské burze. Jo, kdo tam teda obchoduje? A obchoduje tam ze vším nebo jenom s přebytkama? Jo, na tohle vláda v podstatě nikdy neodpověděla. Oni říkají jenom, proč to nejde, oni říkají jenom maximálně, proč tam jsme, ale neřeknou, jsou tam ještě další, jsou tam všichni, je tam celá Evropská unie, já o tom pochybuju. Nicméně dobrý, vrátím se. Maďarsko, jak všichni víme, nastavilo na tvrdocenový strop, například pro pohonné hmoty. Jo, čímž samozřejmě tu inflaci tak nějak drží na uzdě. Němci mají obdržet, nevím teda, jestli si o tom slyšel, tak jednorázový příspěvek ve výši 300 eur, přičemž rodiny obdrží bonus ve výši 100 euro navíc za každé dítě. No tak tady pozor, tady tě zastavím. Tam je to s těma 300 eurama, což je zhruba 7 tisíc nebo 7,5 tisíc korun v přepočtu, tak za prvý je to naprosto minimální minimum, úplně jak flusnutí do kaluže, když to takhle řeknu. A za druhé, samozřejmě, to je nezdaněný. Takže pokud někdo z toho dostane, já nevím, 180 euro, no tak co to potom je? Jo, takže já jsem, buď jsou dvě možnosti, jak k tomu, jak se k těm penězům dostat, buď zaměstnavatel to vyplatí klasicky s výplatou, anebo si to člověk, ale až příští rok vlastně dá do daňového přiznání, kdy mu to ten stát vyplatí, tedy zpětně. Jak říkám, je to úplně naprostý minimum, je to směšný a je to úplně zbytečný. To spíš Němci víc jásali nad tou 9-eurovou jízdenkou, která platila po celém Německu, tedy kromě těch ICE, to jsou ty rychlovlaky a mezinárodních vlaků, tak platila v podstatě úplně všude. No a to se Němcům teda jako líbilo, jo. Nelíbilo se to samozřejmě Deutsche Bahn, protože na tom tratili. Ale tak to je jiný téma, jo. Ale těch 300 euro, to je opravdu, to je výsměch a je to úplně zbytečný vydávání peněz ze státního rozpočtu, protože to prostě nepomůže nikomu. Jasně, no, ale já jenom jakoby v porovnání těch zemí Evropské unie, jako která co jakoby dává nebo ano. dělá, jo, samozřejmě, že shodneme se na tom, že stát, pokud vykrývá ten růst cen, tak je to fajn, jo, procentuálně, jo, aby bylo zřejmé, že občané nebudou jakoby s tou cenou trpět, jo, teď je jakoby druhá věc, dobře, Německo, 300 euro, je to směšný, je to málo, já to respektuju, ale Fiala Čechům nedal ani 3 eura, natož 300 euro, že jo? Ne, nedal nic. Jo, takže takhle jsem to myslel. Jinak takovou, takovou velkou pomocí těch Němců teda jsou ty zmiňovaný vytápěný velkokapacitní místnosti nebo haly, jo, takže to je... Ale už jsem to registroval i v jiný zemi. Teď si nespomenu, v jaký, a někde jsem to už četl. Dobrý, Jarko, nechám tě dál. Tak ono,
Ono z Německa se jako rádo kopíruje, hlavně v Čechách, takže možná Ano, se ano. nějakých teplících stanů jako dočkáme i u nás, jo, těžko říct, jo. Zatím teda nic nevymysleli, dokonce ani ty stany na to, aby reagovali na růst cen, jo, prostě nula, jo, prostě v Čechách nula. Jo, 17 zemí ze 27, tak prostě má ty opatření. Jo, dělá něco. Prostě nastavuje stropy. Jo, umazává lidem. Financuje elektrárny. Prostě jakýkoliv opatření proti inflaci. A nejenom v energetice. Jo, je to i ropa, že jo, je to prostě potraviny. Je tam spousta příkladů, kterých si česká vláda v podstatě ani nevšimne, ale kde jaký blbosti, kterou tady vymyslí třeba v tom Německu, že jo, tak se chytnou jak košile, jo? Nechci být prostej. Nicméně no, dobrý, vrátím se k tomu Německu. Jo, v Německu také zvládní FDP se už ozývají hlasy po spuštění plynovodu Nord Stream 2. Ten, jak jsme informovali, již v minulém roce je hotový a vede paralelně s plynovodem Nord Stream 1. A jak jsme říkali tady spolu, Německo bránilo a stále brání Nord Stream 2 spustit. No ale těžko proč, říct. Promiň, proč, tak to řeknu já, protože Američani celou dobu, co se ten projekt rozjel, tak ho bojkotovali. Samozřejmě americká vláda je velice, nebo takhle, německá vláda je v područí té americké, a to velice silně. A Američani Nord Stream 2 bojkotovali mimo jiné tím, že hrozili a vyhrožují neustále sankcemi na ty společnosti, které se do toho Nord Stream, do té Nord Stream 2 zapojí. Takže proto ten Nord Stream stojí. To je důležité taktéž zmínit. No, jasně, jako druhá věc je ta, že potřebují prodat ten svůj LNG plyn, jako který nikdo v podstatě až se zjistí, že na to není technologie a že je úplně k ničemu, tak ho nikdo chtít nebude, že jo? No jenom, že ten LNG plyn 2, tak už teďkon na burzách Američani na tom konfliktu nebo na té energetické krizi nehorázně, brutálně vydělávají, protože ten LNG plyn je samozřejmě sedmkrát dražší než ruský plyn. A Američani samozřejmě ho vyváželi, ale ne do Evropy, jo? A teďkon ta válka na té Ukrajině, jak se říká, já to říkám v uvozovkách, říkám konflikt na Ukrajině, tak samozřejmě dal výbornou záminku Američanům k tomu, aby vyplnili tu díru v Evropě plynovou, a samozřejmě tohodle z toho nekvalitního, předraženého plynu se zbavili a našli si v Evropě další odbytiště, což je naprosto něco neuvěřitelného. Já jenom znovu zopakuji, ten plyn je sedmkrát dražší a kdo ví, o kolik bude dražší ještě do budoucna. Tak, Jirko, pokračuj. Pokračujeme. Více než 8 milionů britských domácností na dávkách obdrží 650 liber. Navíc k univerzálnímu příspěvku 400 liber. To znamená, že dostanou těch 400 liber a navíc obdrží 650 liber. Takže tady se plácli víc přes kapsu než v Německu. Nicméně Británie prostě taky nějakým způsobem čelí nebo usnadňuje lidem to nějakým způsobem přežít. Dánsko, Itálie a další země také vyhradili transfery pro nejhůře postižené. To znamená, že budou jakoby dotovat, že jo, ty skupiny, na který tato energetická krize nebo energetická chudoba dopadne nejvíc, takže budou je dotovat. Bulharsko, což je taková, řekněme, první vlaštovka revoluce, si vyjednává dodávky s ruským plynárenským gigantem Gazpromem.
Vzhledem k požadavkům podnikatelů a odborů jsou ve skutečnosti jednání s Gazpromem o obnovení dodávek nevyhnutelná, řekl bulharský ministr energetiky Christof. Bulharsko, které je členem Evropské unie, až do dubnového přerušení dodávek odebíralo plyn z Ruska až 90%, který samozřejmě spotřebovává, což je v podstatě stejné postavení, jako má Česká republika nebo Německo. U nás můžeme říkat, co chceme, stejně nás Fiala nevnímá a čeká na signály z Evropské unie. Poslední vysílání z D1, tak jsem říkal, že celé tohle dokáže ukončit Evropská unie nebo naše vystoupení z těchto struktur. Buď Evropská unie umožní členským státům porušovat pravidla hospodářské soutěže, zastropuje ceny, nebo oddělí cenu elektřiny od nákladů na výrobu prostřednictvím plynové elektrárny, zruší nesmyslný Green Deal, emisní povolenky a přestane každému počítat neexistující uhlíkovou stopu. Nejenom každému jako lidem, ale i každý krávě na poli, i každému kuřátku, slepičce a tak dále, to, co jako chtějí evidovat, protože i takový králíček ve finále má nějakou uhlíkovou stopu, možná i křeček v akvárku, který ho tam máme, nebo možná kocour má taky nějakou uhlíkovou stopu. Nicméně je to hloupost a v podstatě něco jako uhlíková stopa neexistuje. Jo, je to zase jenom nějaký trik, jak z lidí vytahat peníze, jak provést jakýsi greenwashing, jo, že něco nabarvím na zeleno, ale ono zelený to není, ono je to pěkně ošklivý a černý. Jo, takže takhle to funguje s uhlíkovou stopou. Já myslím, že tomu budeme věnovat i pořad možná solo. Teď se dostanu k tomu, proč je nutné oddělit u elektřiny plynové elektrárny od ostatních. Cena elektřiny, jak jistě všichni víte, se odvíjí od poptávky na burze. Na této burze nabízejí výrobci elektřinu podle svých nákladů na palivo, ze kterého elektřinu vyrábí, a cenu emisních povolenek. Tudíž můžeme s uspokojením vyvrátit teorii zelených půlmozků, že elektřina se líhne v kabelech. A ne, není to ani perpetuum mobile. Závěrná elektrárna, myšleno závěrečná, poslední, koncová, existují k tomu tyhle ty slova, je poslední elektrárna, která dorovnává a zajišťuje poptávku na burze. Tato poslední a jistící elektrárna určuje také takzvaný strop cen, tedy maximální cenu za elektřinu na burze. Tedy vyšší cena již neexistuje. Závěrná elektrárna také reguluje svůj výkon tak, aby distribuční soustava se nezhroutila, a proto musí být jednoduchá na regulaci, vypírání a zapínání. Pro mnohé nebude překvapením, že právě taková závěrná elektrárna je elektrárna plynová. Navíc tato závěrná elektrárna je díky nastavenému schématu takzvaně zelená. A díky Německu, které bylo navázáno na ruský plyn, také prosazenou jedinou variantou. Ostatně dohání chybějící poptávku po energiích, když padá výkon elektráren z obnovitelných zdrojů. To jsme se bavili už o tom, je to tak, že elektřina z obnovitelných zdrojů v zimě prostě tak nefunguje, tak jako funguje v létě. V zimě je daleko větší spotřeba elektřiny než v létě.
Jo, prostě je léto, kdy fouká, je léto, kdy svítí, jindy zase obláčky prší. Jo, je to různý a nelze se úplně stoprocentně spoléhat na elektrárny z obnovitelných zdrojů. Proto existují tyto závěrné elektrárny, které dohání ten případný chybějící výkon, tak aby nedošlo třeba k blackoutu, anebo aby nedošlo k tomu, že síť se zhroutí. Nicméně pokračuju. Vzhledem k vývoji ceny plynu je každému jasné, že koncový zdroj elektřiny je jejich využívání nesmysl. Jen v Německu žijí v bludu, že zastaví jaderné a uhelné elektrárny a plynové zachovají. Tudíž jen díky jejich využívání je cena elektrické energie tam, kde současně se nachází. Vrátím se k tomu, co jsem říkal ve vysílání, a to ten fakt, že nás Evropská unie zbavila energetických monopolů, které jsme velice naivně prodali například do toho Německa. Stačí vzpomenout Transgas. Neuznávám řeči o tom, že energetický státní monopol je špatný. Právě naopak. Jsem přesvědčen s ohledem na dnešní vývoj o tom, že strategické sektory musí být pod plnou kontrolou státu, bez dalšího. Stát může vykupovat elektřinu od našich výrobců a přebytky prodávat na lipskou burzu, ale je třeba si uvědomit jednu věc. Výrobci dostávají na burze cenu, která je účtována za plynovou elektrárnu, a veškerý zisk tak zůstává elektrárnám. Takže není s podivem to, že na ČEZu si vedení rozdává desítky milionový odměny a tak dále, a ještě mají takovou drzost, že si nechají těch 74 miliard zaplatit státem, jo, což je naprostej skandál. Jo. A to, že většinu vlastní stát, tak vlastně jenom ukazuje, jakým způsobem funguje tenhle ten stát, nebo respektive jeho vláda. Jo, pakliže v takovémhle, řekněme, polostátním podniku, jo, je takovejhle bordel s prominutím, no tak co můžeme čekat, že je ve vládě, že? Nebo prostě. Dobrý, vrátím se. Nikdo neudělá dobrovolně polévku ze slepice, která mu snáší zlaté vejce. To je jasný. Tím se vracím jakoby k ČEZu, že oni rádi samozřejmě prodají tu drahou elektřinu, i když ji vyrobí za těch 25 až 45 halířů, tak oni rádi prodají za ty tisíce, že jo, protože samozřejmě veškerý ten zisk jim zůstává, ten jim nikdo nebere. Tam se akorát přepočte rozdíl mezi cenou, za kterou to prostě vyrobí, a to je prostě nějak XX, a ten rozdíl mezi tou nejdražší, což je plynová elektrárna, tak vlastně propadá zisk, jo, jakoby tomu výrobci té energie. Takže oni rádi jsou za ty vysoké ceny. Oni to nebudou slevňovat. Proč by to dělali? Protože by si uvařili polívku ze slepice, která jim snáší zlatá vejce, že? Problém je, že vše je nasmlouváno na dlouhodobé kontrakty a jen zlomek vyrobené energie se prodává na spotovém trhu. To je další věc. A ještě připomenu jeden fakt. Pokud odejdeme z lipské burzy, nemáme jinou možnost, než obchodovat třeba na té pražské, kde ceny jsou plus minus stejné jako na té lipské. Co však asi většina lidí neví, tak pražskou burzu PXE vlastní EEX, což je právě Francouzi. ona lipská burza. Takže pakliže bychom chtěli odejít z lipské burzy a jít na burzu pražskou, tak bychom při nějakém bližším zkoumání zjistili, že pražská burza patří té lipské.
A tím bych tak nějak ukončil svůj příspěvek. Já doufám, že to bylo tak nějak pochopitelný, kde se bere ta cena a proč se ta cena bere. A jenom to zrekapituluju, tak ta cena se odvíjí právě od ceny toho nejdražšího zdroje, což je momentálně plynová elektrárna. Jo, prostě protože to je ta elektrárna poslední, která tyhle ty distribuční sítě tak nějak, řekněme, zachraňuje v případě nějakého problému s výpadkem energie. Evropská unie hovoří o tom, že by to mohla změnit, jo? Že to prostě jako změní, že tu plynovou elektrárnu jako zdroj prostě vyhodí a ceny se sníží. Někteří teda nastavují ty stropy a to dělá paniku na burze. Proto ta cena těch energií padá. A nevěřím vůbec tomu, že elektrárny jako výrobci elektřiny budou souhlasit s tím, aby Evropská unie zlikvidovala, jo, ty plynové elektrárny, anebo jim dala nižší prioritu a udělala za závěrnou nebo závěrečnou nebo koncovou elektrárnu z jiných zdrojů. Jo, aby jsme si rozuměli, protože pokud by nebyla ta plynová, ta konečná, a byla by tam nějaká jiná, byť třeba uhelná, tak zjistíme, že my platíme třeba plácnu 12x víc za elektřinu, než bychom měli. Jo, to je prostě nesmysl. A jenom kvůli tomu, že chytrý hlavy v Německu se sešly a vymysleli, že plynové elektrárny jsou zelený a že prostě budou prioritní pro to, aby sloužily jako ty koncový. Jo, ono je to možná trošku složitý téma, možná jsem někoho teď unudil a spí, ale na druhou stranu je to velice zajímavý a je Jirko to i neunudil, velice já to tady jednoduchý, pokud. vidím, neunudil, určitě neunudil. Já jenom k těm plynovým elektrárnám německým, protože celý Berlín v podstatě jede na plynové elektrárny, tak já k tím jenom doplním, že ty plynové elektrárny jsou zamýšleny v Německu jako přechodný, jako vlastně přechodná alternativa, než se přejde jenom na soláry a jenom na větrníky, což je samozřejmě utopie, No protože přesně, to nejde, protože toto je naprosto vyloučený, ano. jo, v tom případě okamžitě nastane prostě blackout zimě. Ano. Jo, zrovna v tom nejhloupějším období, což je zima, že jo, je největší samozřejmě spotřeba energie, tak by tohleto v podstatě zlikvidovalo distribuční soustavu. Ano. A Jo. německý mainstream už píše o tom, že letošní zima bude opravdu velmi tuhá. Takže tam ta spotřeba samozřejmě energií bude vysoká. Ty požadavky budou vysoký. Je udivující, že tady v České republice Fialova vláda nedává lidem v podstatě žádnou úlevu. Mě dneska brečela tady před domem jedna paní, že, protože já jsem shodou okolností teď teda v Čechách, tak kvůli té zítřejší demonstraci, tak mě brečela jedna paní, že jí zvedly zálohy z nějakých pár stovek na 5 000 korun. Na 5 000 korun. Což je pro ní samozřejmě určitým způsobem likvidační. A je naprosto neuvěřitelný, že pro české občany nejsou peníze, ale Ukrajina se musí podporovat. A já to opět spojím s tím Německem. Do dnešního dne Fiala neřekl, kolik peněz šlo na Ukrajinu. Neřekl to. Nikdo to neví. Já si nedokážu ani troufnout odhadnout, kolik miliard jim tam nasypali. Co se týče té pomoci Ukrajině, tak Němci samozřejmě jsou, a řekl to Olaf Scholz v Kanadě nedávno teďkon a zopakovala to včera Annalena Baerbock, k tý se hned dostanu, tak ti jsou jasně za to, že budou Ukrajinu
finančně a vojensky podporovat tak dlouho, dokud bude ten konflikt na Ukrajině trvat. Annalena Baerbock včera ještě ke všemu prohlásila, nebo včera o tom začali psát i mainstream, protože už to opravdu přestřelila, že bude podporovat Ukrajinu a že ji nezajímají názory vlastních voličů, což už je maximální vrchol drzosti, který vůbec může být. Samozřejmě potom se jí snažila bránit veřejnoprávní německá média. Nicméně 99% těch komentářů, které se objevily pod tím příspěvkem, tak nevěří těm veřejnoprávním médiím v této otázce ani slovo. Mimochodem bylo to vyřčený, řekla to tak, jak to řekla, a nelze to vzít zpátky. Tady vidíme, podle koho jedná premiér Fiala. Fialu taktéž zajímá více Ukrajina než Česká republika. Je to prostě evidentní, je to jasný. A kdo včera sledoval vystoupení v poslanecké sněmovně, kde Válek právě o té Ukrajině hovořil a kde se strašně rozčiloval nad tím, že si vůbec někdo dovolí kritizovat postupy české vlády v ukrajinské otázce, tak já už jsem to potom musel vypnout, protože to už jsem opravdu nedával. A teďkon se dostanu k jedné velice důležité věci. Němci dávají jak České republice, tak zejména Slovensku ty jejich šroty, ty jejich leopardy. To jsou šroty. To jsou starý šroty ze 70. let, který se nějakým způsobem modernizujou, ale je to zastaralá technologie. A pozor, tady nejde jenom o to, že my se zbavíme ruské techniky a pošleme ji na Ukrajinu a vezmeme nějakou německou. Tady jde o tu druhou část těch kontraktů. A tu druhou část kontraktů tvoří servis, dodávky munice a dodávky náhradních dílů. Co to znamená? Pro Německo je to nekonečný přísun financí z České republiky a německý zbrojní průmysl má žně. Takže tady se zbrojí Ukrajina z našich zásob a my to platíme dvakrát. Jednou Ukrajině a po druhé Německu. A toto je potřeba říct velice nahlas. Takže to jsem k tomu chtěl jenom doplnit. A to není jenom s tankama. Vem si, že oni se zase rozhodli, jo, zase oni, že v podstatě nechceme ty Gripeny a chceme nějaký jiný letadílka. A já teď se omlouvám, ale nespomenu si, jak se jmenují ty americké stíhačky, nebo co to je. Tam je problém úplně totožnej. My máme v podstatě připravený servis na ty Gripeny, dá se to vyměnit jako kus za kus a tak dále, jo, prostě servisuje se to, já neříkám, stojí to peníze, jo, ale ty nový stíhačky, tak oni na to nemají na ně vůbec nic. Oni nedokážou ty stíhačky, které teda plánují si koupit, tak oni by nedokázali ani ten servis na nich udělat. To bude tak drahý dobrodružství, že to si nikdo nedokáže představit. To je úplně stejný jako tady s těma tankama. To, kdyby poslali z Německa Tigry z roku 43, tak udělají možná líp, protože ty se opraví kladivem. Jo, ale tohleto, kdo to bude opravovat? Tak jo, už jsme tady vzali, já nevím, jak dlouho to je, jestli 2 roky dozadu, ty vrtulníky americký, že jo, kde se až teprve tady nějak zjistilo, že nemají kolečka, ale mají lyžiny, takže jsou nepoužitelný a podobně. Jo, to je paradox, jo? Prostě, jo. Vidíš, že nás řídí amatéři a pak se divíme, jak to funguje tady v tom státě, že jo? Nebo takhle se nedivíme, ale jo, jde to vidět prostě na každém kroku, i v té komunální politice, jo, že opravdu vládnou jenom čistý amatéři a budiš ničemové, že? Ano. Je to přesně tak. Takže aby jsme si to shrnuli, protože se nám přiblížil konec první části vysílání. Jedinou alternativou nebo jedinou možností,
jak se vyhnout absolutnímu krachu, tak je uzavřít dlouhodobé kontrakty na levné suroviny, a já to řeknu nahlas, z Ruska, protože jiná alternativa není, a musíme to udělat rychle, protože Rusové uzavírají kontrakty s Čínou a s dalšími, a už není to tak dlouho, co oznámili, že už jim docházejí ty kapacity na objednávky. Takže já se nedivím, že Bulharsko potom skočilo a Orbán, že potom skočil, mimochodem Srbsko taky. A mají to za velice levný peníze. To je první věc. A nám dělá překupníky maximálně, ano. Ale nevím, kudy my si to přivedeme, když třeba ten plynovod, který byl plánovaný a mohl být uhrazený my můžeme z dotací Evropské unie, tak se odmítl, že jo? Promiň, jo. My to můžeme brát například přes Ukrajinu na Slovensko, co jde, jo? Takže tam by to bylo nejjednodušší cesta. Ona, ta přeprava potom by byla trošičku komplikovanější, ale ne zas až tak. Jo? Takže tady ta možnost je. A co se týče ještě té druhé věci, musí se ukončit ten konflikt na Ukrajině. Ten se rozhodně neukončí tím, že tam budeme lifrovat zbraně a ten konflikt prohlubovat. Ten se ukončí jedině u jednacího stolu. A toto je řešení této krize. Samozřejmě odpůrci Ruska se asi teď bouchají vsteky. Je to prostě tak. Nicméně my skutečně jinou alternativu nemáme. A pokud nechceme úplně zbankrotovat a úplně vyhořet, a samozřejmě, že my vůbec nevíme, jak dlouho bude Putin ani u moci, jo? Jak dlouho tam zůstane. Takže odtrhávat se jako dlouhodobě od toho Ruska, od těch levných surovin, mi přijde právě i v tom dlouhodobém horizontu kontextu zcela prostě padlý na hlavu. Já jenom takovou drobnost, jo. Já bych tě opravil, že alternativu máme, úplně stejně jako nám nabídla marketka se svetrama, jo? Že si máme oblíct svetry a tak dále, takže alternativu máme, my plyn nepotřebujeme, no tím pádem ale můžeme rovnou to tady zavřít a poslední zhasne, jo? Jak se říká, ano, takže samozřejmě. Asi tak, jo? Stejně jako s těma svetříčkama, jo? Oblečte si 2, 3, 4, jo, prostě to je jedno, já myslím, že člověk dokáže zmrznout v minus 20 klidně i ve 3 svetrech, jako, jo? Nevím, jak marketa, no, můžu. Třeba si to vyzkouší, nevím. No, uvidíme. Já jeden svetr zítra vezu na Václavský náměstí, třeba si ho tam vezme. Se značkou hlavní silnice. Ano, něco takového. Ano. Přesně tak. A já naprosto souhlasím s ekonomem Ševčíkem v tom, že toto není naše válka. To není naše válka, jak tvrdí Fiala. To je válka USA a Ruska. Takže ať si ji řešej oni a Evropu do toho netahají. Tak tím bych ukončil tu první část našeho vysílání. Máme 3 minuty po 8. hodině nebo po 20. hodině. A vy budete mít od 20. hodiny a 15. minuty nebo 16. 17. prostě za 15 minut prostor, vážení posluchači, na telefon čísle 608 065 958. Pokud máte i jiný názor na to řešení té krize, nebo pokud máte nějaké zajímavé informace k tomuto tématu, nebo pokud se chcete vyjádřit k té zítřejší demonstraci, k čemukoliv, volejte, posílejte SMSky, těšíme se s Jirkou na vás. Těšíme, hezký večer. Takže nyní jdeme na přestávku. Takže vážení a milí posluchači, to byly Dráty pletací od Jiřího Schellingera. Tuto písničku jsem speciálně věnoval poslankyni za TOP 09 Markétě Adamové Pekarové. Já vás opět zdravím při vysílání studia Berlín z Svobodného rádia a volám i Jirku Froňka. Jirko, halo, slyšíme se?
Tak Jirka asi ještě nedorazil z pauzy, tak nevadí. My než přejdeme k dnešním dotazům a telefonickým hovorům, tak já bych rád řekl nebo sdělil jednu takovou technickou záležitost. Mnoho z vás se mě ptá, jestli zítra budu účinkovat na té demonstraci, jestli tam budu hovořit. Tak prosím vás, ne, nebudu. Nebyl jsem pozván, ale té demonstrace se zúčastním a budu se těšit samozřejmě, že se tam potkám nebo setkám s některými z vás. Jede tam skutečně hodně lidí. Já samozřejmě mám určité výhrady k těm účinkujícím některým a organizátorům, ale to si myslím, že je zbytečné rozebírat minimálně nyní. Tak a já už slyším, že nám přišel k mikrofonu, nebo ke Skypeu tedy lépe řečeno, i Jirka Froněk. Takže Jirko, já tě ještě jednou zdravím. Já jsem tady pouštěl jako poslední písničku. Trápy pletací. Ano, našim posluchačům. Jo, to se jí bude hodit. Jo, já si myslím, že se jí to bude líbit, takže aby jsme tedy dneska to neměli jenom, jak se říká, negativní. Jinak, Jirko, jak se má kocour? Kocour dobře, naštěstí se mnou není, takže nevydává zvuky. Jo, takže je to posledně. Takže je to výborný. Dobře, Jirko, já nevím, jestli nemáš už nic na srdci, tak já bych přišel hned k prvnímu dotazu, jestli ti to nebude vadit. No, klidně, klidně, a to vyřešíme. Tak, dostali jsme první dotaz. Zdravím, pánové, zajímalo by mě, kolik procent mají naši politici, kteří obhajují Lipskou burzu, nebo kolik dostávají všimnýho, protože zadarmo tohle blbej být nikdo nemůže. Na nich je vidět, že za správnou částku prodají i vlastní matku do arabského bordelu. Přeji hodně zdaru, Příhoda Bedřich. Tak já se omlouvám Bedřichovi Příhodovi, nám tady zvoní telefon, takže já ho zvednu a potom se k té SMSce vrátíme. Tak dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, Kulhanková. Já jsem se chtěla zeptat, já jsem tady někde u vás slyšela, že k nám vlastně přímo jdou ropovody i plynovody, ale že jsme to prodali všechno Polákům. Je to možné? Je to pravda? My nemáme plynovod, my máme jenom ropovod Družbu, tuším, že Jirko? Ano. A plynovod tuším nemáme. Plynovod jsem měl. Jaký ten stream 1 nebo? Tak to já vám vysvětlím. To jsou plynovody, které jdou do Německa, jak jednička, tak dvojka. A my od Němců ten plyn potom přebíráme. No a jak to bylo předtím, když jsme vždycky měli bezproblémově? Protože jsme to brali od těch Němců do vyústění tohodle z toho. My jsme to brali v podstatě z té Nord Stream jedničky. Proto taky Olaf Scholz, tuším to byl, vyhrožoval České republice, že pokud vystoupíme z Lipské burzy, tak nám nebudou dodávat právě už vůbec žádnej plyn. Takže my jsme tímhle s tím na ty Němce navázaný tím plynem. Strašný. Je. A ten ropovod? My máme ropovod Družba, pokud se nemýlím, a tam ty dodávky zatím proudějí. Nemám informace o tom, že by tam byly nějakým způsobem zmírněný, nebo tam by to mělo snad fungovat pořád stejně. Jirko? My jsme měli hlavně dokončit další etapu. Problému by měla být. Zatím ano.
Dobře, tak jo, tak děkuji. Děkuji. Tak jo. Mějte se hezky. Taky děkujeme za zavolání, naslyšenou. Tak Jirko, promiň, já tě nechám to doříct. Pohodě, my jsme měli totiž ještě naplánovaný plynovod, jo, který měl vést do Polska a ten k tomu jakoby nedošlo, protože nebyla vůle. Samozřejmě, když Německo odebíralo levný plyn z Ruska, tak to nikdo neřešil, jako jo, jako proč taky, jo, nikdo asi jako nečekal, že něco takového by se mohlo stát, jo, je to samozřejmě trošku, řekněme, zase podcenění, jo, nějaký situace, jo, teď prostě konkrétně bereme plyn výlučně z Německa, jo, a možná teda přes Slovensko, ale bohužel, jakoby ten Nord Stream 1, tak kapacitně už byl tehdy před rokem, už byl nedostatečný, proto se začal stavět tehda Nord Stream 2. Jo, aby pokryl celkou tu spotřebu, protože ekonomika Evropy šla nahoru a teď díky těm problémům s energiema, tak ekonomika zase na druhou stranu teď půjde dolů. No a jo? Ta poptávka po tom plynu byla samozřejmě čím dál tím vyšší. To je další aspekt, proč to odtržení od těch dodávek plynu je naprosto nesmyslný a tolik katastrofální a zdrcující. Takže to jenom tedy k tomu. Jirko, dobrý, takže my se teď vrátíme k té SMS-ce pana Bedřicha Příhody, k tomu všimnýmu, nebo k těm procentům, kolik za to ti politici naši asi dostávají. No. Jo, mám odpovědět? Ano. No, ano. Tak dostávají, oni to dělají samozřejmě pro sebe, ale na druhou stranu to dělají i pro státní rozpočet, aby měli jakoby peníze, aby mohli financovat, tak že jo, jsou ze 70% vlastníci ČEZu, takže ty peníze v podstatě jdou do státního rozpočtu. Druhá věc je ta, jestli ty peníze jdou všechny do státního rozpočtu, a na to bych jako odpověděl, že rozhodně ne, že končí různě na nějakém hromadění majetku a na vedení, že jo, téhle společnosti, která samozřejmě za svoje ekonomické přínosy, tak má určitý odměny. Jo. A věřím tomu, že v různých těch členských radách a různý ty komise pro komise a tak jako co se zřizuje, tak to jsou samozřejmě placené funkce, takže pokud by tam nebyli lidi z vlády, tak by mě to jako hodně udivilo, že by zrovna polostátní podnik neměl zastoupenou vládu, jo, v něm, takže asi tak jako k tomu. Jo. Dobře. Jo, jinak ty plynovody jako to jako zatím je to dostačující, ale problém je v tom, že veškerý ten plyn tak pochází z Ruska, jo, ať je to přes Ukrajinu a Slovensko, anebo přes Německo, jo, prostě tady my moc nemáme na výběr, jo, aby jsme si nalili čistýho vína, jo, že prostě bez plynu z Ruska se neobejdem, a i když nám ho někdo prodá, jakože to není ruský plyn, tak je to blbost, protože žádný jiný plynovod vybudovaný od nikud není. Jo, měli jsme mít plynovod, jak jsem říkal, do Polska, a ten se prostě nevyužil, nepostavil, nevím z jakého úplně konkrétně důvodu. Tak já zopakuju číslo do studia 608 065 958. Teď máte prostor vy, naši posluchači, takže ho určitě využijte, pište a volejte. Určitě se na vás samozřejmě těšíme. Jinak, co se týče, já se ještě vrátím právě k těm demonstracím. Zazněla z úst Sikely slova, že se bojí nejen o svrhnutí vlády, ale že se bojí o pozor, změnu politického režimu. A to už jsou velice silná slova. Opět
to nemá ze své hlavy, protože tato slova vyřkla už několikrát a je to pár týdnů dozadu, i právě německá ministryně zahraničí Annalena Baerbock mluví o tom celá německá vláda a je jasné, že jakmile Němci na podzim dostanou nové zálohy a jakmile bude přituhovat, takže spousta Němců se vzbouří a to nebudou míru milovné demonstrace. Konec konců my už jsme to zažili v době covidové v Berlíně například, kdy tam opravdu několika statisícový dáv rozháněli vodními děly, kde zatkli i naprosto neuvěřitelným způsobem poslance německé AfD, jen co vyšel ven z Bundestagu. Takže tam to bude opravdu velice nepokojné, řekněme to takto. A ty demonstrace nebo ty protesty těch občanů by měly vést právě ke změně režimu, nejenom k výměně vlády, protože tento režim se taktéž stejně tak jako ta jejich ideologická přeměna plánovaná vymkla naprosté kontrole a pokud v tom ještě někdo vidí demokracii, tak já už v tom demokracie teda moc nevidím. Tak, myslím, že teďkon docela jsem si zavařil možná na nějaký pruser, ale podle ústavy článku 15 na to mám právo. Tak. Tak, já bych tě trošku vrátil s tím, ona totiž každá revoluce tak se vrací ke kořenům. To znamená, ano, že revoluce v demokracii tak v podstatě se vrací na prvopočátek té demokracie. Proto řekněme, když se tady budovala ta demokracie po roce 89, tak to bylo jako nepopsaný sešit. Jo? Proto nikomu to přišlo jako, že ty devadesátky jsou strašně divoký a tohleto. Ale na druhou stranu byli svobodní. Jo, nikdo po nikom nic nechtěl, každý si mohl číst, co chtěl, každý eventuálně mohl přemýšlet, o čem tak nějak chtěl, každý mohl svobodně podnikat. Jo, nějakým způsobem ty počátky byly dobrý. Jo, i když samozřejmě bylo tam spousta věcí špatných, od privatizace až po vraždy a jeho prostě zločinnost, jo, to samozřejmě nikdo nepopírá, ale většinou opravdu každá revoluce tak hledá ty počátky, takže já bych byl rád, kdybychom se vraceli zase ne do 90., ale do nějakých těch počátků, kde opravdu trošku nám ty opratě zase jako trošku povolí, protože dneska je to už neúnosný, pakliže teda zavírají tady lidi za to, že si dovolí myslet něco, jo, zavírají lidi za to, že si dovolí něco říct, nedej bože, veřejně takhle v prostoru, jako v rádiu, že jo, nebo na internetu. Jo, je to smutný, kam až jsme dospěli, že se musíme scházet na náměstích a demonstrovat za takovou běžnou, obyčejnou věc, jako je prostě to, aby vláda poslouchala většinový názor společnosti. Protože pokud tady většina společnosti řekne, že nechce drahý energie, stejně jako v Bulharsku, no tak vláda má udělat co, že jo? Vláda má skánět levný energie. Ne, že řekne, uplete si svetr a držte hubu. Takhle to prostě nefunguje. Takhle by to fungovat nemělo a nesmí. Jo? A o tom to je. O tom je ta demonstrace zítřejší. A jinak s tou změnou systému, tak je naprosto jasný, že oni tohle to používají. Je to pro ně argument a je to jenom lákání zase voličů, aby vystrašili voliče zase před ničím. Jo? Když už to není covid, když už to není Rusko, když už to není armáda, když už to není nemoc, tak prostě řeknou, no ale víte ty lidi, kteří jako říkají, že chtějí mít levné energie a že máme uzavřít tu smlouvu s Ruskem a že se máme bavit o míru a ne podporovat Ukrajinu ve svém válečném snažení, tak prostě
to je jako něco strašného, to jsou rozvratní živly, který nám chtějí tady rozbít ten náš krásný systém, jo, ve kterém samozřejmě nikdo nehladoví, že jo, nikdo nezaplatí 3/4 důchodu jenom na energie a tak dále a tak dále. Jo, to trošku ironie, ale takhle to opravdu je. Oni straší lidi zase dalším nesmyslem, jo, prostě tady skřipky udělají, jo, prostě virus se zabijáka, jo, mrazáky, že jo, na ulicích a tak dále, to známe, teď to není zas tak dlouho, aby jsme zapomněli. A je to tak. Jo, a teď zase mění systém, že jo, jo, nikdo chce změnit systém, zase vrátit diktát, nebo já nevím, jo, jako, jako co tím lidem vysvětlujou, že jo. Já bych ten systém změnil v to, aby byl prostě zase skutečně spravedlivý trh a bez těch regulací a podobných nesmyslů. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. No, dobrý večer, Libor, já vás zdravím. Mám takovou tu připomínku jenom k té paní, jak volala. Plynovod je Maďarů, jo, a Energy je tuším, a Poláci mají, Lukoil mají ropovod. Výborně. Protože když nešla nedávno ropa přes Ukrajinu, tak naši přeci to pak zachraňovali přes Polsko, protože Maďaři to zaplatili Ukrajincům, že jo, Slováci taky, a Poláci, těm se nechtělo, takže naši je museli přitlačit, aby teda ta státní Polska to zaplatila, protože jinak bychom byli bez ropy. Výborně. A jinak plynovod se tuším jmenuje Bratrství a ropovod Družba. Prima. A plynovod, to si potřás soudru Husák se soudruhem Brežněvem, tehdy se objali a díky tomu se začal tehdy stavět. A zásobníky nejsou vlastně vůbec naše, to jsou většinou německý a tuším, že tam má nějakou část, jeden nebo nějakou, něco málo mají právě ti Maďaři taky. Výborně. Jo? Super, tak jo, děkujeme jinak, moc krát. Jinak ještě k těm jehlicím pletacím jsem vám chtěl říct, že škoda, že jste nepopíchli SPD, měli si tam vzít Klubíčka a jehlice a teď, když tam 24 hodin jednali v tom parlamentu, tak tam mohli Pekárku pěkně jít co dusit, tím, že tam všichni z SPD mordovali svetry. Ano, ano. To by byla provokace, nemuseli ani nic říkat. A myslím, že by byla paní ona zapocená až do ví kde. Ano. Dejte se pěkně a držte se. A my vám děkujeme za zavolání. Mějte se, nashledanou. Tak, to je naprosto perfektní posluchače máme, že nás takhle parádně doplní, nebo že se vzájemně doplňujeme, takže je to úplně, úplně skvělý. A samozřejmě já si pamatuju, když SPD dělali ty obstrukce při pandemickém zákoně, to teda byl obrovský výkon a opravdu to se jim velice podařilo, takže s těma pletacíma jehlicema klubíčkama to by bylo zajímavý. Tak, výborně, jak se říká, někdy politiku s úsměvem také musíme dělat. Tak, Jirko, máš něco k tomu? Já myslím, že ne, že dobrý, děkujeme tak jdeme za doplnění. Jo, tak jdeme na další zprávy. Zdravím, pánové, děkuji za perfektní debatu. Jsme svědky evropské samodestrukce. Myslím, že tvrdý náraz do žulové zdi nás nemine. Pak teprve zjistíme, že USA a západní globalismus nepotřebujeme. Zjistíme to pozdě, ale přece. A pokud ještě někdy povstaneme z popela, tak se poučíme. Jsem pesimista. Jak praví Murphyho zákon, co se může podělat, to se podělá. Díky a držte se, bojovníci. Zdraví Michal Kašný, Jižní Morava. A my už tady máme další telefonát, takže já ho přijmu a dobrý večer, vítám vás ve vysílání. Dobrý večer, tady je Richard Trustý. Já bych ještě chtěl k té ropě, teďka bylo nějaký celosvětově nebo Evropská unie, teď nevím kdo přesně, určili nebo chtějí určit ruský ropě určitý strop,
za který by se teda brala ta ropa a ostatní jsou jako z toho vyloučený, jo? Tam bude to podle trhu a tak dále, ale ruská ropa bude za určitou hranici. A Rusové hned řekli, že kdo bude chtít tuhle tu hranici, že mu nedodají žádnou ropu. Jo? To je jedna věc. A ještě pak mám takovej dotaz. Příští pátek má přiletět do ČR ministr Spojených států, ministr války, nebo jak oni se tam nazývají. A ten bude tady jednat a to by mě zajímalo o čem. To bude určitě o těch stíhačkách F-35, aby tady měli Američani prostě servisy a budou se snažit určitě ten Mošnov získat a tak dále. No tak to je jenom takový názor, co si o tom myslíte. Přesně tak. Tak děkuji. Tak my taky děkujeme za zavolání naslyšenou. Tak já si nedělám iluze, rozhodně to bude stejný průběh, jak s tím Německem, zajistit si tady kontrakty a dlouhodobý přísun peněz. Jirko? Tak já se vrátím k tomu ropovodu. Je to tak, kdy v podstatě, já už jsem to říkal u té elektřiny, tak Evropská komise nějakým způsobem řeší to, že by zastropovala ceny. Jo. A samozřejmě jako dodavatel Rusko, tak se mu to nelíbí, že jo? Proč by mělo jako nepřátelská země, jako my, třeba jako Česká republika, stropovat mu nějaký ceny za dodaný energie, no, nebo cokoliv jiného, ať je to třeba ropa nebo bombony, to je jedno. Jo, tak samozřejmě, že se mu to nelíbí. Jo, já to jako na jednu stranu chápu, proč by jako s nepřítelem měl mít nějaký jako ohledy, nebo proč by měl brát ohledy na to, že mu někdo bude diktovat cenu jeho zboží. Jo, to je v celku jakoby logický postup. Já věřím tomu, že Rusko tohleto mělo připravený, čekalo, že něco takového nastane, protože oni opravdu rádi hrajou ty šachy a tam to jde vidět, že oni těch tahů mají hned několik. Tady se bavilo, že se zavedou sankce a oni už dávno věděli, že když zavedou tuhletu sankci, tak se stane tohle. Jo? A aby k tomu ještě něco přidali, tak prostě už měli další připravený tah. Jo? Takže nám se teď v podstatě furt vrací jako bumerang vlastně ty naše opatření a my si myslíme, že jsme nejchytřejší a všechno víme nejlíp, jo? A pak koukáme, že ve výsledku v podstatě jsme tady za blázny. Že jo, protože Rusko přece řekne, no ale já nechci tu vaši cenu za ropu nějakou, mně to je úplně jedno, já tu ropu pošlu do Číny, nebo že jo, do Indie, nebo kamkoliv jinam a vy se třeba, nevím, jezděte na vodu, jo, prostě, takže to je jako k té otázce té ropy, to je pravda. To věřím tomu, že Rusko asi jakože úplně neustoupí, jo, v tomhle kroku. A pak tam pán řešil tu druhou, teď mě jenom nahoď, a teď mi to úplně vypadlo. Jo, s tím americkým zbraně. Ministrem. Ano. Jo, Kriegsminister. Ano, Kriegsminister. Kriegsminister z Ameriky, no tak to je naprosto jasný. Jo, tady před lety, že jo, neprošla americká základna. Před dalšíma XXX lety neprošel americký radar, ale situace se mění. Dneska máme vládu, jakou máme, ta je přístupná ke všemu, jo? Takže sem přijedou v podstatě jakoby vyjednávat, asi bude podle mě výsledek nějaký založení nových základen, jo? Umístění radarů a tak dále, aby nás přece Amerika, že jo, mohla takhle na dálku chránit, že jo, jo, jiný důvod samozřejmě přece to nemůže mít, že jo, jo, že oni přece to myslí jako dobře s náma, jo, takže jinými slovy udělají z nás ještě většího vazala a umístí si tady ty svoje zařízení a do toho nám prodají ty stíhačky, na kterými nejsme vůbec připravený, je to jako kdybyste dali notebook Neandertálcovi do ruky,
jo, tak asi tímhle způsobem bude ten servis i probíhat. Takže pak řeknou, no jo, ale vy nemáte na to ty techniky, no tak my si tam hold uděláme nějakou základničku, jo, tady nám dejte nějaký letišťátko, jo, a tak dále, jo, máme tady Doupovský hory, že jo, náš cvičák, tady se trénujou, hezky si jezdí s těma tankama a tady tím, jo, proč by to dělali v Americe, když to můžou dělat tady, můžou vyvolávat ještě čím dál tím větší napětí proti východu a tak dále. Já myslím, že to hezky zapadá jako do sebe i ty jako důvody, proč tomu tak je, jo, že opravdu. Tak máme tady další telefon, tak já ho přijmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je Bohdan ze Selska. Zdravím, Bohdane, zdravím. Ano, a Jirku, a chtěl bych mu dneska poděkovat za selsky perfektně provedenou tu jako analýzu toho ČEZu, jako a celé irské vůzy, to bylo neskutečně perfektně vysvětlené, takže to je perfektní. A chtěl jsem se obou zeptat, bylo 1. září včera, a nikde, a děcka přišli ze školy, jako, ale jako od souseda, má 3 děti do školy, a říká, ani na střední, a na ty, a nikde se nebyla zmínka o první světové válce. Ani v námejstrimu jsem se díval včera na seznamu skoro celý den. To jsem říkal, že tam nechodím, ale říkám, budu to sledovat, tam něco připomínka. A chtěl jsem se zeptat, jo, jak jsem teďka měl na té mocenské, jsou pateři, tak jsem teďka minulý týden poslouchal z archivu na Sonoradiu ty základy Evropské unie, ty fašistické vlastně, ty Lejnova, Scholz a všichni tam taky ty pohlavaři, to všechno mají rodiče nebo prarodiče pohlavary fašistické. A to si všechno myslím, že to všechno to úmyslné ožebračení a schudnutí Německa je vlastně, aby byl tlak ještě víc jako na devastaci těch Slovanů, těch slovanských národů. Taky to tak na mě působí, teď tak člověk na tom zamyslí, tak hlubě, jak je na tom váš názor. A že myslím ani, a jestli jako v Německu to byla nějaká připomínka třeba z první debaty, co se chtěl zeptat a tak dále. Jinak perfektní večer, budu poslouchat a mějte se krásně a ještě se pavím. Jo, díky vám, díky moc a naslyšenou. Tak, já jenom k tomuhle z tomu dodám, že do druhé poloviny 70. let seděli ještě bývalí poslanci NSDAP v německém Bundestagu. Je to k nalezení na veřejných stránkách německého Bundestagu, tuším v záložce archiv. Byli to poslanci, kteří potom přešli do jiných politických stran jako FDP nebo zejména SPD německé, to jsou sociální demokraté a podobně. Takže mě by tohleto ani nepřekvapilo. Tak. No, jeden ze zakladajících členů Evropské unie tak byl jako nacista, nebo respektive nacistický pohlavár. Já teď si nespomenu úplně na to jméno, ale dá se to dohledat ve zdrojích. Takže je to tak, prostě jakoby Evropská unie je projekt, jo, je to taková, řekněme, čtvrtá říše, ale už nebude jako ve znamení hákovýho kříže, ale už to bude prostě hromada hvězdiček v takovém kolečku a sem tam nějaká hvězdička odpadne, nějaká možná přibude, nevím, těžko říct. A moc děkuju teda za podporu nebo vůbec jako za pochvalu. Jo, snažil jsem se to nějakým způsobem dát, aby to bylo pochopitelný, protože já vím, je to velice složitý téma a pokud o tom mluví jako ryze odborníci, tak samozřejmě normální lidi mají hlavu v pejru z toho a nejsou schopní to pochopit, takže jsem si dal jako s tím tu práci, aby to bylo aspoň trošičku jako pochopitelný i pro běžný lidi. Tak, výborně. Máme tady hodně SMSek a další telefonát, takže já ho ještě teďkon přijmu. Halo, dobrý večer, slyšíme se, vítejte ve vysílání. Ano. Ano. Slyšíme vás, povídejte. No, dobrý večer, jsem ještě znova já volám ohledně jedné věci. Hlejte, ve večerních zprávách teď někde proběhlo, že soudruzi z Bruselu se rozhodli zastropovat ropu, takže jako se máme asi na co těšit, teda jako jo, protože pan Nedvěděv, tu si myslím, že bývalý prezident Ruska, že jo, tak ten jasně řekl, že těm státům, který budou podporovat to zastropování, nic nepoteče, že jo, takže
a nám to teda teče přes Slovensko a Ukrajinu. No, to je další to, takže myslím si, že jako se budeme mít na co těšit, takže ten benzín budeme mít asi hodně drahý potom. Jestli teda vůbec nějaký bude, nebude to na příděl a podobně, jo. Tak. A jinak, když už ještě otravuju, tak jako, abych vám řekl upřímně, já si žádný růze o Václavském náměstí zejtřejším nedělám, protože mám takový pocit už další dobu, že to je předem nachystaná akce, jako třeba demonstrace 17. listopadu 89 a další věci. Prostě národ se vyzve a my budeme dál si dělat, co budeme chtít, jo. Rozumíte, jo? Rozumíme. Protože my tam prostě pustíme, jo, samozřejmě, ale si tam můžou soudruzi popovídat a všichni popovídat a všichni popovídat, národ se vyzve a my prostě tak nějak, jo, jo, klidu, jo. Jo, myslím si, že to je něco podobného, protože ty sluníčkáři, že jo, a tak dále, ty už jaksi nejsou teď moc v módě, no tak teď se to tak nějak jako šiklo, že se to teď tak nějak rychle udělá ještě před těma následujícíma volbama teď, že jo, co nás čekají za 14 dnů zhruba, nebo ani ne už za 14 dnů, no vlastně za 14 dnů, že jo, vlastně. No, a za 3 týdny. Rozumíte, jo? Ano. Jo? A vlastně, jo, no, jako, no tak co, no, jo, teď ať si tam zařvou, no tak jo, my vypravíme možná i nějaký autobus, já myslím, že jeden ze spolupořadatelů je, co mají to, tu zkratku BIS, jo? Aha, aha. Mějte se. Dobře, no? Dobře, děkujeme. Mějte se, jo, taky, díky. Protože, abych vám řekl upřímně, tam se motá nějaký pan Vrábel, nebo tak nějak, že jo? Mám takový pocit. A mám takový pocit, že ten člověk možná má občanku úplně na někoho jinýho na jméno, jako jo? Jo? Tak se mějte. Tak jo, tak díky. Skoro. Mějte se, naslyšenou. Tak já samozřejmě jsem taky zaslechl nebo zaregistroval ohledně této demonstrace takovýhle různý zprávy. Já osobně si o té demonstrace taktéž neslibuju to, že by vyvolala nějaký převrat nebo něco takového. Každopádně já jedu podpořit jenom z toho důvodu, aby bylo vidět nebo aby bylo slyšet to, že ta nespokojenost těch lidí opravdu je vysoká. A já si počkám právě na ty demonstrace, které budou v Německu, protože tam už to nebude jenom o, řekněme, projevech a o nějakých, že si něco povíme nebo nepovíme. Každopádně tam už to bude o něčem jiném. Já vím, co dokážou Němci v ulicích. No a uvidíme, jak se to vyvine dál. Tak, máme tady hodně SMSek, takže já teďkon vezmu je, nebo Jirko, jestli chceš na to ještě ve stručnosti zareagovat. Protože... No, v pohodě vem, ať se využije, no, ten prostor. Jo, těch zpráv tady máme opravdu hodně. Zdravím, dle dohody ministrů financí G7 na zastropování cen ruské ropy je celkem reálné, že nebudeme mít v zimě nejen plyn, ale ani ropu z Ruska. To znamená plyn asi žádný a benzín na příděl. Váš odhad, pan Luboš Louda. Tak v podstatě my jsme se o tom teď bavili. V Německu skutečně už jsou takové náznaky, že by tam ten benzín nebo ty pohonné hmoty na příděl měly být. Mělo by se to sledovat podle toho, podle platebních karet. Prostě tady banka samozřejmě je nějaký limit, banka nastaví tady na benzínový na čerpací stanice a prostě víc než na určité to množství těch pohonných hmot, tu kartu to třeba pak už nepustí, nebo nějakým takovýmhle způsobem. Takže to je k tomu. Jirko, jestli k tomu chceš ještě něco dodat? No, vypadá to, že jako najíždíme pomalu na ten šrilanský scénář, ano. Jo, tam v podstatě to bylo to samý, jo, že se jakoby všechno napříděl a prostě země prostě začala kolabovat, jo, tak jestli takovýhle scénář nás očekává, no tak potěš pán Bůh. Mhm.
Tak, zdravím vás oba, úplně z jiného ranku, to je další SMS-ka. Chci vystihnout pochvalu za to, jak se stále zlepšujete v moderátorské práci, zdokonalujete se. Díky za vaší práci, co pro národ děláte. Díky, Vladimír Znojmo. Tak já, pane Vladimíre, taky moc krát děkuju, protože já mám samozřejmě i některé kritické hlasy nebo kritické názory na mě, že někdy jsem moc, řekněme, afektovaný při zprávách, někdy prostě mi to ujede, ulítne. Nejsem žádný profesionál, nemám vystudovanou žádnou, řekněme, školu v tomto směru žurnalistiky, moderátorství nebo cokoliv jiného, ale snažím se ty důležité informace prostě předávat dál a takováhle pochvala opravdu velice potěší, takže děkuji ještě jednou. Jirko? Jo, děkuju a po to, co jsi říkal, se podepíšu. snažíme se samozřejmě nějakým způsobem fungovat tak, aby to bylo jako posluchatelný pro lidi. Jo, nejsme bohužel jakoby mainstream, který má prostě tu sílu a k tomuto nadání a ty moderátory a správný rádce Aspen institutu a podobný, který jo, říkají, co, jak se má člověk chovat, co má říkat, jo, no, jo, prostě tohle pro nás není, my jsme ne. Alternativa. Tak a máme tady další telefonní hovor, takže dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, Marek od Pardubic. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, jestli si troufáte předpovědět, jak to bude s českým plynem v německých zásobnicích, až teda ten Putin zavře kohouty. Mm-hmm. A ještě něco k té zítřejší demonstraci. Mm-hmm. Tyhle demonstrace by měly být v Praze každý týden, aby těm papalášům konečně došlo, že jsou tady taky lidi, kteří s nima nesouhlasejí. Díky, naschle. Tak, děkujeme taky. Tak, já si nedělám vůbec žádný iluze vzhledem k tomu, že ty zásobníky, jak už tady několikrát zaznělo, nepatří České republice, nebo nepatří prostě nám, ale patří zejména Němcům, takže ten plyn při krizi si Němci pěkně vezmou k sobě. Proč? Protože nyní, je to minulý týden, vyšly články v novinách, že sice Německo má některé plynové zásobníky naplněné až z 98%, ale pozor, ty zásobníky, které patřily ruskému Gazpromu, tak ty jsou prázdné, tudíž ta kapacita toho plynu, který by se mohl naskladovat celkem, tak vůbec není taková, jaká by mohla a měla být. Tudíž to je moje odpověď, nebo předpověď spíš. Jirko? Ve vyšším zájmu, jo, vůči Ibermenschen, tady přes hranici, tak je naprosto jasný, že ten plyn v podstatě jako nedostaneme. Oni řeknou, ale poslouchejte, tady vám dělají Češi ve fabrikách, my ty fabriky nezavřeme, nebo Čechy budete mít bez práce, že jo. Oni si nějaký důvod najdou k tomu, aby nám ten plyn nedali a my nebudeme mít páky na to, jak si ho jako vycucnem, že jo. Jo? Ten plynovod nefunguje jako brčko, že bychom si vycucli z Německa, z těch zásobníků náš plyn, ten prostě jakoby zmizí, že jo. Jo? Ve veřejném zájmu, jo, nebo v jakýmkoliv jiným, to je úplně fuk, jo. A s tou demonstrací, no tak jako taky si jako nedělám nějak iluzi o tom, že by něco se extra jako měnilo. Nicméně jsem si všiml, že za posledních, nevím, xx měsíců, možná let, tak chybí vládě zpětná vazba od lidí. Ano. Absolutně. Oni žijou na svým obláčku a vůbec neví, co se děje. Oni nečtou diskuze, oni neposlouchají alternativu, jim je to úplně no, víte kde? Ano. Jo, oni mají svoje nějaký peníze, že jo, a žijou, mají svůj nějaký biznis, tohleto, lítají si na dovolenou, oni nemají vůbec čas řešit, co tady lidi jako pobíhají se složenkama po ulici, nebo toto je vůbec nezajímá, jo, a tady opravdu je vidět, že ta zpětná vazba chybí. Uh-huh. A čím lepší bude, jo, tak tím líp s náma, protože aspoň třeba si uvědomí, že opravdu se jejich čas krátí. Ano.
Tak je to tak. A my tady máme další SMSku. Velmi těžké poslouchání, přesto děkuji. Kdybych to shrnul, jedná se o to, že menší skupina lidí uměle způsobuje schudnutí jednotlivých států a později i umírání lidí skrze hlad, zimu, nemoci a nedostatek peněz. Bylo by dobré si uvědomit, že starosti našich politiků o cizí země jsou plánované. Nemohu zapomenout, jak pan Fiala radostně vypískl. Jsme ve válce. Co vědí oni a co my nesmíme? Nemám slov, jak je to vážné. A když ne v tuto zimu, co bude v příštím roce? To je můj dotaz. Děkuji, Mirek. Tak, já na to odpovím. Ono, když se na to podíváme globálně, tak je to skutečně problém. A je to velký problém. Protože to, nebo skutečnost, že my zde máme energetickou krizi uměle vyvolanou a v podstatě, která zvýšila cenu LNG plynu a zvýšila cenu výroby i k přepravě potřebných těch tankerů na LNG plyn, což jsou teda velice komplikované, řekněme, lodě nebo stavby, tak ten LNG plyn, ten se dodával do, a právě to se vracím k té Americe, tak ten se dodával do chudých rozvojových zemí. A tím, že díky té krizi, která teďkon je právě zde v Evropě a která vyhnala ty ceny nahoru, tak ten chudý svět totálně, ale totálně kolabuje, protože on si nemůže si dovolit ty vysoké ceny toho LNG plynu už dál platit. Což znamená, že Evropské unii se podařilo díky té sankční politice nezrujnovat jenom nás, jakožto Evropu, nebo ještě ne úplně, ale máme našlápnuto tedy velice silně, tak způsobili i obrovské problémy právě v dalších zemích, což o čemž se samozřejmě vůbec v mainstreamu nehovoří. Vážení a milí posluchači, my máme poslední pár vteřin do konce, tak já předám slovo ještě rychle Jirkovi, než se rozloučíme. Jirko? No samozřejmě i tato menšina, ta malá skupina, tak dokáže udělat obrovskou řetězovou reakci. Když si vezmete jakoby postavený domino za sebou, tak v podstatě stačí jeden jenom prst, který píchne do té první kostičky a ostatní se jako sesypou, jo. Tak takhle to funguje v podstatě i v tom globálním světě, jo. A jde vidět, že opravdu tu inflaci nakopávají. Jo, čím víc dluhů, tím větší inflace a tak dále. A to jindy, jo? Tak přeju hezký večer všem posluchačům, moc děkuju a předávám ti slovo. Tak, já taky děkuju, přeju pěkný večer a příjemný poslech dalších pořadů.